oslovení z Virokru, která milí vážně dlouhý spánek. Astrologie, toho o nás prozrazuje mnohé. Podle horoskopu třeba existují tři znamení z Virokruhu, která milují vážně dlouhý spánek. Víte, která to jsou a proč? Berani patří mezi velmi temperamentní jedince plné energie. Dobře přitom vědí, že i ten nejodolnější plamen potřebuje doplnit energii. Proto milují dlouhé vyspávání, což je jejich tajná zbraň, jak doplnit energii pro delší akční zážitky. Berani rovněž milují sny. Krajina snů je pro ně tvůrčím hřištěm, kde se jejich ohnivý duch může volně pohybovat a poznávat nové věci, které v realitě nejsou vůbec běžné. Berani prostě dobře vědí, že život je pestrý a rychlý a právě dlouhý spánek jim umožňuje vychutnávat si ho naplno. Váhy věčně usilují o rovnováhu a kvalitní dlouhý spánek je pro ně sklidňující protiváhou, kterou potřebují proti chaosu každodenního života. Dlouhý spánek poskytuje lidem ve váhách klid, který často hledají a pomáhá jim nastavit mysl na to, aby mohli čelit dalšímu dni s grácí a vyrovnaností. Probouzejí se svěží s jasnou myslí a harmonickým duchem, připraveni znovu prožít další pohodový den. Střelci jsou opravdovými dobrodruhy. Milují vše nové, zbožňují poznávat stále další a další kouty života. Každý objevitel si však musí odpočinout a dát svým unaveným nohám trochu oddechu. Střelci milují i sny, jsou pro ně možností, jak poznat zase jiná území. Sny jsou pro ně i mapou k jejich vnitřnímu světu plnému bezbřehé představivosti. Ráno se pak střelci probouzejí povzbuzení, překypují elánem a vstávají s očima upřenýma k dalšímu velkému dobrodružství.